asi jak mě táta poprvé přivedl na rybník v Plzni, vlastně, když jsem začínal, tak to jsem asi byl jako první. V hokeji to byl vlastně Pepa Řezníček, ještě když hrál. Potom to byl Marek Židlický, proti kterému mám teď možnost s něj hrát, takže to je velký zážitek. A v osobním životě, tak to je táta. Asi všichni, co tady byli loni, tak to byla asi ta loňská sezona. Když jsme vlastně postoupili do extraligy a byl to neuvěřitelný zážitek. Nejdůležitější gól jsem zatím nedal, takže nevím, jaký góly jsem dal, ale že by byl nějaký extra důležitý. Možná loni v Olomouci, když jsme tady hráli, já nevím, co to bylo, čtvrtfinále, semifinále. Čtvrtfinále myslím, tak tady v prodloužení to bylo, tak to byl možná důležitý gól, ale aby byl nejdůležitější místo v mý kariéře, tak to doufám, že ještě přijde. Zápasy si myslím, že prožívám emotivně hodně. Tam je to většinou, ty emoce se tam projeví, že si, že u každého, potom když už jsou to důležitý zápasy, tak ty emoce se tam projeví a je to potom těžký, no. Potom, když se nedaří, tak je to ještě horší. S kým se mi dobře hraje, tak myslím si, že s Brettem se mi hrálo dobře loňskou sezonu. Já nemám takhle problém s někým hrát, takže... Ale s Brettem se mi hrálo dobře. Prohra mi nejvíc bolí na hokeji. A potom taky samozřejmě ta rodina, když oni se mi jsou pořád v Plzni, jezdí sem párkrát za mnou, takhle to pendlování, takže... Ale to je úděl, no, prostě se to tak... dali jsme se na to, takže tak to musí být a... bude to snad lepší. Tak nad tím jsem přemýšlel, no, ale vůbec nevím. Takže zatím takový plány, že doufám, že ještě pár let budu hrát, jestli ještě budu moc rozmyslet. Rád se projdu na kole, občas jdeme s kamarádama zahrát squash. A pak způsob relaxace asi, když jdeme s rodinou a s psíkama na procházku, tak to je asi největší relaxace. Největší fanoušek určitě rodina, ale chci říct, že můj největší fanoušek byl děda. Vlastně, který už umřel, ale to opravdu ty nezděl na každý zápasy. Když táta někam jel ven, tak on jel vždycky s ním a tak určitě se na mě dívá ze zhora a paní mi padat. Začali jsme dobře. Samozřejmě nikdo z těch extraligových týmů nevěděl, jak budeme hrát, přece jenom jsme nováčci. Takže ta první čtvrtina byla dobrá, nějaký body jsme získali. Teď komu samozřejmě to bude těžší, protože ti soupeři se na nás připraví a samozřejmě oni se budou i zlepšovat, takže ta tendence musí být u nás taky vzestupná a musíme na tom pracovat a doufám, že to bude pokračovat dál.